dvojice se sem valí 2 čety lehkých tanků a 1 četa středních tanků. Je to doprovázeno rotou pěchoty. Kanon! Pro tebe to znamená, jsou až na samém kraji tvého palebného věže, takže nemáš vůbec čas na míření. Budeš střelet samostatně. Jakmile zničíš vůdčí tank, bude střelet samostatně dvojkulomet a bude ničit hloučky pěchoty. Takže, kanon, tank, stažný bod 5, dálka 8, pancéřový, dvojkulomet, stažný bod 5, vpravo 1, pěchota. Vidím. Dálka 8. Dálka 8. Hotovo. Vidím. Jede tam tank na mostě. Pálím. Sakra, mám to zamlžený. Vyčistí ho. Trefil si jenom náse. Tank po ním pořád jede a střílí. Pěchota se kryje za ním. Potřebuji, abych ho dostal, abych na ní mohl na tu pěchotu. Dobrý, mám to zpátky. Nabíjet. Hotovo. Pálím. Hotovo. Pálím. Hotovo. Pálím. Jo, schytal to. Dvojkulomet, svý samostatně, 200 ran. Dvojkulomet pálit. Počkej! Nejsi tam tank! Nabíjet! Hotovo! Pálím! Opakovat! Hotovo! Pálím! Hendrik, mám to za zamlžený! Jo, ten krám! Použij pomocný hledí! Tak dělej, anděli! Jde pořád dál potom... Máme nabito!